Ahoj, lidé dobří. Tak se s váma musím podělit o svoji radost, ale takovou rozpačitou, protože syn se mě včera vrátil večer od známých z grilovačky a ty mě po něm poslali, podívejte se na to, takovýhle krásný, dvě sazenice, představte si melouna. Krásný dvě sazenice melouna. No a teď já nešťastná, co s tím? Já prostě záhony už nezvládám. Tak tu svoji zahrádku řeším takhle truhlíkama a květináčema. No a teď co já s těma melounama? Abych si tady vykopala, překopala záhonek, no na to už nemám sílu. No a pak ty rostlinky udržovat, pořád čistit a tak dále od toho plevele hroznýho, no tak já nevím. Já budu muset najít nějaké řešení. Chudáci melouny, kdyby vy jste věděli, co vás čeká, já to nevím sama. No, uvidíme, jak to vyřešíme.